Ahoj děti. Jsme na straně 41, nadepsané C11 a čeká nás čtvrté cvičení. Tak se do něj pustíme. Vy nejdřív přečtete zadání, spočítej a napiš. A tady jsou ještě další příklady. Tak jeden zkusíme, ale já ty dílčí výsledky sem psát nebudu. Jenom je říkejte. Tak. 11 plus 4 rovná se mhm, uh 5 rovná se ano, plus 8 rovná se minus 10 rovná se Slyším 8. A takhle zkuste i ty ostatní příklady. Přerušte video, vypočítejte a už se těším na porovnání řešení. Tak, máme? Bezda, takže první příklad nám vyšel 8. Jo, máme to správně a jdeme dál. 15 minus 4 rovná se. Ano, 11 minus 1 rovná se. Ano, 10 plus 8 rovná se. 18 minus 10 rovná se 8. Máme, fajn. Druhý sloupeček. 18 plus 0 rovná se. 18 minus 8 rovná se. 10 plus 6 rovná se 16 minus 6 rovná se 6. Máte? Fajn. 17 minus 10 rovná se 7 plus 3. 10 plus 10. 20 minus 0, 20. Máte? Skvělá práce, gratuluju, tohle už vypadá, že jste dost dobří v počítání do 20.